Druhé semifinále. A souboj legendy s pořád ještě nastupující generací, dá se říct. Jaroslav Číňan Poborský. Chlapík. Absolutní rekordem pod zápasou. Je to naprosto neuvěřitelné, o jeho 101. zápas. Dnes večer bude bojovat nejen za sebe, ale také za tyto tým, který se rozhodl si vybrat. Věří ve velké překvapení, které mu věřilo, nebo věří jen málo lidí, abych nepředpovídal. Ale Číňan umí překvapit. I sám, když jsme se dnes bavili o tom, kdo, co, jak, a dělali jsme si přípravu, říkal, to je chlapík, který dokáže vytáhnout neskutečné věci a vždycky něco najde, a čím je zápas důležitější, tím on je vlastně zajímavější. Přesně tak, a dokonce vyhrál v zápase, který byl považovaný pak za outsidera, který tam nemá šancu, a v případě v zápase, který se hovorilo, že určitě dostane, že bude ukončený, odzápasil celé tri kola a fakt je nevyspytatelný, tie skúsenosti má obrovské, srdce veľké, stále ho to baví, takže uvidíme, ako sa pripravil na Gábora. Tady je Miroslav Brož, ktorého sme videli v léte, a David Vyvážil. Také Matuš Juráček budou v rohu Číňana. Tedy, jak jsem říkal na váze, je v oktagonu jako v obýváku. Nikdo v historii České republiky a ani slovenské se tomu číslu, které on má za sebou, ani neblíží. Tomáš Kužela má někde kolem 60 zápasů, jestli si nepletu. No a to je asi tak všechno. No ano. A myslím, že moderní MMA už ani není možné, aby se mu někdo přiblížil. To zřejmě nie, protože ty zápasy většinou rozkladají borci tak na 2-3 za rok. A když se daří, tak 4-5, ale i to rozhodně dohromady nedává možnost složit jich 100. No, to. Respektive potřebovalo by to 20-letou kariéru a neustále 5 zápasů. Diváci tleskají Číňanovi. Pojďme k nábor. No a teď taky zase návrat do Bratislavy po dlouhé době. Pro Gábora. Vždy, když Gábor nastupuje, tak ta atmosféra je elektrizující. Chtějí vidět, chtějí se ho dotknout, chtějí si to natočit. Všude kolem nás tady lidé stojí a každý si chce urvat kousek toho momentu pro sebe. Stejně tak jako Číňan, i Gábor je ten typ bojovníka, který roste z příležitosti. Sice prohrál v Košicích, ale prohrál s lepším soupeřem, ovšem po obrovské bitvě, nechal tam úplně všechno. Gábor je ten typ, jak to spomenuli, vysloveně zápasový typ na akcie, protože v tréninku mal som možnosť veľakrát s ním trénovať, do tréninku ani zdaleka sa nepredbližujem tomu, k čomu sa on vie vypnúť v samotnom zápase. On v tieto chvíle miluje popularitu ľudí, vlastne sa tam ide si to užiť. Thank you.
před námi další československý souboj a především otázka, kdo se postaví proti Davidu Kozmovi 17. listopadu v O2 aréně. A myslím, že Gábora tam chce vidět většina fanoušků, ale ještě si musí počkat. Tak, tak. Každopádne by to bolo najlepšie vyvrcholenie finále československé. A tu vidíme vekový rozdiel, obrovský rozdiel v počte zápasov na Číňanovej strane. Ale uvidíme, čo ukáže samotný zápas. Výškovo sú plus minus rovnako a ideme na predstavovačku a môžeme odpaliť druhé finále, ktoré nám ukáže finalistu. Kilogramu. 3 kola po 5 minutách. Vaším rozhodčím v oktagonu je Jan Voborník. Pojďme společně zjistit, kdo se postaví do finále Davidu Kozmovi. Pojďme si představit oba borce. Nejprve modrý roh. 39 let, 171 cm, 77 kg. René Gárdžim pod trenérem Davidem Vyvážilem. 100 zápasů. 54 vítězství, 15 KO, 1 remíza, 45 porážek. Veterán M1 Global, dnes večer za Česko a také titul tým v modrém rohu. Jaroslav Číňan Pomorský! Červený roh, 26 let. 174 cm, 77,2 kg na váze. Octagon Fighting Academy a Spartacus Fight Gym. Po trenéry Iljoš Kondričem a Attilou Vegem. 21 zápasů, 15 vítězství, 10 KO, 1 remíza a 5 porážek. Šampion první série Octagon Výzva za Slovensko a Big Media tým v červeném rohu. Gábor! Beast Boráros! Pánové, nastupujete k zápasu podle pravidel, která velmi dobře znáte. Akceptujte je právě tak jako všechny mé komenty. Bojujte fair, tvrdě a o vítězství. Jestli chcete, pozdravte se a běžte zpátky do svých rohů. Hodně štěstí. Číňan má jasnou taktiku utančit Gábora, nechat ho se trošku vyvednout v prvním kole a teprve pak s ním začít navážno bojovat. Tady je to Gáborovo zuť, který chtěl slyšet a diváci mu ho hned dopřáli. Gábor to svázal do klinče. A tady je otočka, krásně zvednutá patou na hlavu. Myslím, že pokus takhle brzo dostat Gábora na zem není jednoduché. Pokus o gilotinu. Gábor má brutální sílu v především v úvodech zápasů. A konec. To ne, a Gábor vyhrál na Číňanou obávanou zbraň.
Posil Fera Fodora. Přesně tak, posil Fera Fodora, na kterého tady Číňan našel zbraň. Gilotínu velmi rychle. Na oktagonu 2, jestli se nepletu. Vidíme ještě raz extrémně dobře zaťahnutou gilotínu a Gábor dává hold a úctu Komorskému, tak by to malo být a počujeme si vyhlásení vítěza. Dámy a pánové, známe vítěze a druhého finalistu a stává se jim Beast Borarus. Tak Gabi, tvoje milovaná disciplína, rozhovor se mnou. Jasné. No, to vie všetky už. To vie každý, že s tebou rozprávať ani nedá sa. Ale veľmi pekne ďakujem za možnosť. Dostal som takýho veľký rešpekt, má super. Možno, že 100 zápas ani v živote nebudem mať. A dúfam, že aj v O2 aréne takisto budeme pokračovať. Tady si vlastně pomstil Fero Fodera, svého velkého kamaráda, přesně tou gilotinou, kterého Číňan utáhnul vlastně na oktagonu 2 v Bratislavě. Nicméně už se tě budu ptát přímo na to finále, protože tohle byl rychlý zápas. Jak se těšíš na zápas s Kozmou a co od toho očekáváš? Určitě, podle mě, on je nejtvrdší bojovník v mojej váhové kategorie. Velký rešpekt a to jsem už cítil, že s Kozmou budeme mít zápas v O2 aréně. Dneska si chtěl, aby tady na Slovanu, na Ondreje Nepelu zaznělo to zuť. Slyšel jsi to od diváků a očekáváš to samé, tu samou podporu v O2 aréně, že tam vlastně budeš znovu doma? No například, když mám zápas, tak stále soustředím se na zápas, na supera a je to, co hovorí Attila, ale ani to nepočujem sem tam. Ale tu podporu stále cítím, čo dostanem. Ďakujem veľmi pekne. Gábor Beast Borarus ve finále s Davidem Kozmou. Jardo, ta taktika byla jasná, nechat Gábora trošku vyblbnout, vzít ho do dalších kol, proč se to nepovedlo? Nepovedlo se to, protože mě prostě chytlo a nechal jsem se nachytat na to, čím ukončuju zápas, já prostě mám obrovskou sílu. A když to zabral, měl jsem zůstat trošku dole, nebo dát za něj nohu a zkusit to aspoň schodit. No, chvíli jsem tam zaspal a prohrál jsem. Je to tak, ale jsi absolutní legenda. Musím si říct, že jako člověk, jako bojovník, můj velký vzor, 101. zápas a vzal si zápas, kterému se mnozí vyhýbají a ty si ho vzal, vyzval ho, klobouk dolů, gratuluju. A klaním se před tebou i tvou kariérou, jsi největší bojovník české scény. Klobouk dolů, Jaroslav Číňan Pomorský. Piráte, neutečeš mi v O2 aréně. Nejlepší bojovníci z domácí scény. Šampion Fight Nights. Šampion Bellatoru. Zápas o titul. Oktagon poprvé v O2 aréně.